Čau, tady Marko, já vítám u naší proskoumáčky bunkru. Tady mám dokonce sklíč, tady moje chodí, bude tady proskoumávat. Příště vám začne druhé díl lepší. Je to sám i Nelly Sofia Kohler, pozdrav! Čus, odebírejte! I Ňoňa, řekni čau. Čau, babečku. Tak poslouchej, Ňoňo, nejprve to rozsvákej a pak budeme na dnešní proskoumáčku. Koho budeme proskoumávat? Budeme hrát dinosaury. To je prank. Na mě. Nespadne, koukej. Ne. Tak proč jsi to bral? Čau. Čau, hej, dáš to někam? Ne, to podržte, já tady mám. Ne, hej, vodu nechce. Tak poslouchejte, lidi. Můžeme jít tamhle ten kopec, můžeme jít i tam do těch lesů. Je to na vás, tam můžeme jít. Poslouchejte. Půjdeme se projít tamhle tou stezkou. Ovcím, ale poslouchejte, do té chatky nepůjdeme, tam bude až příště. V druhém dílu, pojďte. Tady taková sklíž. Tajná. Jasně. Půjdeme tamhle, jo, tamhle. Tamhle. Tak to můžeš mít takhle v ruce. Ty vole, to já to neudělám. Pane na stezku, poslouchejte, pane tam na ty kopce, ano. Hej, jak já to jdu za chvilku vrátit. Ukaž, co umíš, Ňoňo. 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 Ty skočíš tam. Ty jsi toho dinosaura chtěla, tak ty. A pojď tak tam. Kluci, Marta, můžete to držet? Mějte vám hezky pomalý. Proč je to jako brava? Až to mám na druhé, víš? Jdeme, nevadí, jdeme. Za chvilku všichni, poslouchej, Ňoňo. Nesmíš, Máti, poslouchej. Pojď tam těm ovečkám, jo? Jdeme. Jdeme, svoji zboj. Díky, kámo, budeme je zabít a ty, my se nebudeme mátit, jo? My budeme zabít lidi, jo? Já mám jedný mít. Jako ty fantomasy. Fantomasové? Hele, musíme sledovat. Pojď sem, kámo, pojď. Takže, tu máme takovýhle kopce, vypojeme tady tou stranou. Tady byla dřív taková velká chata, jenže ta se zbořila, nevím, jestli ji uchadu víc, jestli to vítr odfouknou, ale nejprve se budeme pojat, jestli tady je stala taková chatka, už tady prostě moc toho nezbylo. Tam máme velký kopec a tam my půjdeme tam dozadu a tam k těm ovečkám potom. Ne, Sofia Kohler? Pojď. Ňoňo? Ukaž rytíře, ukaž. Jdeme. Tak pojď. Pojď, bratránku. Ježiši. Koukej, já jsem našel dvě kouzelný zbroně na uču. Jasně. Hele, poslouchejte, budeme tamhle ten kopec, ano? Okay. Pak půjdeme tamhle. Tohle video je tačí i Nesufa Kohler. To bude mít na... To její video bude mít na svém YouTube. A já budu mít tady to na svém YouTube, to se natáčím já. Takže... Takže poslouchejte, půjdeme sem, pak se může... Teď to jsem už jim říkala, tady byla zbořená chata, to se zbořila. Pojďte sem. Jasně. Ňoňo? Honzik? Počka, tady nic není, ne? Teďka, tady to bylo. Tu už je ale zarostlý. Ne, nepůjdu hrubo. Ale tam to vypadá jako odkrytě, tam byl plšat. Ukáž? Tam je. Ale ne, ne, jenom, že se smívá. Lidi. Záhadné místo. Tam v těch lesích. Ne, to byl prank. Nic tam není. Honzikpol.com, takže tě tam uvidíme si bez slupky. Honzikpol.com, to je šest, pokakou na fantomaše a pak už
Instagramu, jo, nemá, au, nemá mi ty... Mám Instagram! Au. Ale to nespíš, ňoňo? Nebo se vrátím? Já vás zakoužím, já mám kouzení 2 metry. Já, no, to určitě. Ty máš tu svoji zbraní, mamku. Já jsem jí tam nechal. He, posun auto! Pojďte sem, tady jede auto. Auto? Jede debil. Jsem ještě dál, co ty voláš? Pojď sem, nejde se frakuér, ty blá. Ty voláš. Jsem ještě dál. Teď já není, ňoňu za tím. Mamiku, tamhle jsou vzadu. Ňoňiku. A teď jsou jen miminko. Já se, že jsou. Už by tady nebyly. Mé. Víš ty. Co to? Jde se jednou utečku, na stranu. Pojď. Ňoňo, pojď sem. Ty jo, musím zakoušet. Jo, pořádně tomu. A si nic nedělej. Uvečky tam nás čekají. Jdeš na stranu. Zakoušuj! Jaký zakouřit? Co mi to mluvíš? A rytí. Hele, koukejte, hele! Tam mám miminko, tam vás to mám. Pojď tady, tak ty nebude. Za chvilku mají vystoupení. Říkej mi, jak ty vystoupení. No, tam bude jaká přehýkejš. Ale tam teďko nejdeme, ňočo. Tam bude až druhý díl, to je překvapení. Fakt? My teďko půjdeme někam jinám. Můžeme si kvěli, víte co? Dostoupí do zakázané zahrady, není to zakázaná zahrada, ale sledíme se, že Nelly Sofia Kolar vyběhne tam na ten vrchol. Ty vole, ne. Na čo? Vyběhneš aspoň tam do půlky? Ty vole, než toho, já už jsem to dělala v mládí, to je hrozný. Ty vole, nechci to znovu dělat, ty vole. Tak si sledíme, že tady odsud oběhneš, tam k tomu stromu a rychle. Fakt? Tak to se jí tady tamhle, kdy tamhle, ale to se jí přeběhneš. Ty vole, tak něco jiného. Ňoňo tam, ani hlavně si jim nedělej, jenom jim nemáte je, ty jsou hodný. Dva maminky a ty malé jméně vej. Tak to tady máte, kusy. Hele, vidíš, tam... Ňoňo, už, pojď už pryč. Ty trošičku jde na to, potom se tady vrátí ve hodně. Je to trošku velký. Ale hodně jako pojď, musíme. Na čo? Dubno. Tak jo, jdeme. Ahoj. Nezobí, on je hodnej. Ovečky jsou hodný. Ňoňo? Pojď na území. Tak to vrátíme se pane, tamhle. Tam ten kopec může být sem. Hej, to je taky výprava, Hondy, kupoj. Jestli chcete jenom. Já bych měl ale mokrý. Asi, a já ne, já bych se umokřil. A čo? No. Vyběhni tam do půlky a opatrně. Ty vole, proč? Nejdeš fakt kuhar, budeš mít hodně. Hele, už jsem tady ňoňo. Rychle, a pak se vrátíš, rychle. Můžeš tam vyběhnout, jako voják ňoňo. Ty ale ne, to je její trest. Vrát se! Dělej! Tady máš! To nejde! Tady máš! Jako já jsem běžel na soustředění s judem! To bylo... Říkejte mě poště vojáku! Vojáku, pojď! Na čo? No. Pojď tam! Proč? Kam máš? Kam chceš jít? No tam! Tam po druhém díle! A budeme s Áďou natáčet! My ale nepojeme na tu chatu, my pojeme nikam jinám, jo? A čo? Ale neříkej, že pojeme tam. Říkej, že jdeme nikam jinám, jo? Jo, Hondyku, jdeme někam jinám, to jsme taky dinosauři. Ok, dinopark.
A nesmí chodit do té chaty, jo, tam máš příště. No to musím až potom. Ale počkej to, co by mě žalou nějaký auto. Nezajelo. Nezajelo, neboj. A kdyby jel nějaký auto, tak zajel, jdi, jdi, jdi. Tak ho vypátaš, víš? Mordovník. Úplně došla. Jo. On došel na mě ten parát. A ten se tomu boží. Tady jich se bývá mrazík, ňoňo, tam nechoď. Do prdele, ne, tady byl píky, jako měl mrazík. Do prdele, nerozsáhne ne, ten mrazík, paměti. Ale Ivan. Ne, jsi ho moc tak? Ani snoni. Tady ne, nezbírej na oči, zatím ne. Ty vod, co já, když to je už zdravý. Co to je? No, já už jsem zapomněl, jak jsou dva. Co je to máš? Takový voký pán. To je takový mrazí, takový hodný. Ahoj. Ahoj, a on je ale hodný, on mrazí zlý lidi. A na hodní lidi je hodný. Ahoj, dědečku. Takový velký pán takový. Jo, a mrazí také stronky, takový. On když takový... je zima, tak za tebou přijde a on moc je oteplý. A potom budeš teplý, že úplně hrozně vážný. Ahoj, já jsem mrazík. Mrazím stromky. Pšum. On mrazí stromky, víš? Sadíš se každou. Taková pohádka ruská. Hele, sadí se, že dohodím až tamhle tu plotu. Tak jo, potom já, no čo? Tak hoď! Ty vole! A čo? Čku já, dej mi to! Počkej, já chci ještě jednou! A tam zádu! A opatrně všichni! Dej mi to! Hani to někoho nehodní, oňo, opatrně! A čo? Až k tomu plotu, ty vole! Ty vole, až k tomu plotu jsem to dohodila! A páči mě? Mrdeš, děláš přes plot? Já jsem to dal k tomu plotu. Zkusím ještě jednou. Já zkusím. Ty vole, až před ten plot jsem to dala. Teďka, hlavu toho pinko, dobrý. Do zádu! Jo! Mě už půjde zpátky, ňoňo. No, ty jsou tamhle, vidíš, tam. Oni tedy na souřej. A čo? Za chvilku je konec videa, lidi. My dojeme tady ten strongu a ukončíme video. Pak se vrátíme. Už se natočíme, že to je ta, že tam u ty strongu, vidíš ty stromy? Tak pojďte rychle, když se vám ukončíme. Doufám, že tam budou. Doufám, že tam nejde vajíčko, aby nasadili. Neboj. Takže lidi, tohle bylo všechno, pokud se vám díl líbil, tak... Ne, ještě ne, ještě teďka a Marta spát. Takže, ano, už jste moc vidět. Takže dáme, hejte lajky, napište. Odebíjete jako mě klidně i zvoneček. A se i do komentářů, a to se mi asi nestane, o tom nemusíte ani mluvit, to je jedno, jestli mi dáte lajky nebo dislajky, no, jestli mi napíšete. Ne, to je úplně jedno, co děláte, tak naschledanou a hezky se pište. A...